Když jí bylo 20, byla operátorkou u počítače a začínala v západních Čechách se svojí rokovou kapelou. Z rokového podia přešla v roce 1987 do Plzeňského divadla a o pouhých deset let později debitovala v nejprestižnější operní půdě světa, v Metropolitní opeře v New Yorku. Jedna z nejvýznamnějších českých operních pěvkyň od té doby vystupuje na mnoha různých světových operních scénách Stále v plné formě. Eva Urbanová, mým hostem, vítám vás, dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbara Tachecí. Osobnost plus. Tak, paní Urbanová, já jsem řekla v plné formě, protože tak na mě působíte, ale musím se zeptat, jste v plné formě? Žádný problém. Tak já žádný problém necítím, takže si myslím, že už jsem si i konečně splnila takové celoživotní přání, že už nemusím oblékat ty X large nebo XX large, takže já si myslím, že se cítím velice skvěle. Eva Urbanová mluví o tom XXX large, protože jsem přišla jako velmi štíhlá žena. A zdá se, že vás ta váha vaše tížila víc, než by se možná hodila, ne? Já myslím, že mě tížila celý život. A jak se říká v úvozovkách, použijí to slovo, byl to můj neskutečný mindrák a handicap. Já jsem myslela, že operní pěvkyně, prostě to mají tak, že mají poněkud řekněme robustnější postavy unblock. Není to tak? Ale tak to rozhodně ano, ale myslím si, že ta doba, kdy se vše tolerovalo a opravdu operní pěvkyně nebo i operní pěvec mohli být opravdu obrovští, tak si myslím, že to už je dávno pryč. Ale já si myslím, že každá žena se cítí hezky, když není obézní, si myslím já. Má větší takovou sebedůvěru a prostě cítí se dobře. Myslím si, že každá žena se chce líbit a nevěřím žádné ženě, která řekne, mě to vůbec nevadí, když mám nadváhu. Mimochodem já si vzpomínám, jak už je to několik let, když jste byla u Jana Krause, a tam jste říkala, že vaše priority přesně v tomhle pořadí, jsou zpěv, auta a muži. Tak to stále trvá. Včetně toho pořadí, myslím. Já si myslím, že teď se to trošku změnilo. Teď je tam zpěv, auta, mý přátelé, mý takový, jak se říká, miláčkové domácí, což si myslím, že to je v úvozovkách, to jsou zvířátka. A ty muži, ty už jsem odsunula úplně někam, já nevím, na jakou, na jakou do ta, jak, jak jsem pracovala ve výpočetním středisku dráhy. Tak já jsem je odsunula do, ran, do takového toho ranžíru, víte? Tak tam prostě jak se odstavují ty, ty vagóny, takové ty. Ale, ale proč? Řekněte proč? Protože jsem se nepřesvědčila u spousty, u nich, že, že se o ně můžu opřít. A že jsou opravdu takový ty spolehliví partiáci. Asi jsem takové nepotkala. V jakém momentu potřebuje tak úspěšná žena, jako jste vy, se o někoho opírat? Já si myslím, že jako žena tu potřebu má. To úspěšná, to bych úplně... Já si myslím, ta lidská stránka. Nemyslím si, já bych to vůbec nespojovala s úspěchem. To ne. Říká operní pěvkyně Eva Urbanová, která je dnešním hostem osobnosti Plus. Vy jste pro veřejnost takovým synonymem cílevědomé ženy a úspěšné ženy. Zajímalo by mě, jestli si někdy sama v sobě po těch úspěších kladete otázku, jestli to vlastně celé stálo za to. Já si myslím, že mi to za to stálo. Vím, že jsem se nerozhodla vždycky správně, teď s ostupem času. Mohla jsem něco udělat jinak, jako to všichni lidé říkají, je to pravda. Ale vlastně jsem, dalo by se říct, v tomto životě, jak já říkám, <laughs> jsem vlastně spokojená a myslím si, že v tomto životě jsem hlavně měla zpívat a předávat to těm lidem. A to ostatní, to bohužel nějak tak, jak se říká, Vyplynulo z toho, z toho mého života, jak se říká, ničeho nelituji, ani že jsem neměla děti. Protože teď jsem měla úplně, jiný, jiný takový směr toho života. Takže Jiný typ zážitku. Ano. Mhm. Takže vlastně já jsem spokojená. Um, některé ženy říkají, které nemají děti, že jim to celý život nevadilo. Ale v tom okamžiku, kdy už to nejlepší v té kariéře mají za sebou, takže v ten moment jim najednou začala ta rodina, širší rodina chybět. To se vám nestalo. No tak já mám bratra, mám dvě neteře a jednoho tříletého synovce, kterým říká teta Emina, takže jako ty mi to absolutně nahradí. Někdy jich mám úplně až nad hlavu, když začnou všichni zlobit. Tak si říkám, tak na tohle to už já nemám. Když přijdu ke mně na návštěvu, tak je to velice krásné, ale do určitého okamžiku pak už já mám ráda ten svůj klid, že na to si zvyknete. Eva, Urbanová u nás v Českém rozlase plus. Já vím, že jsem vám slíbila, že se, jak jste si přála, nebudu ptát na Národní divadlo, ale vzhledem k tomu, že tam stále zpíváte. Ano, tak se zeptat musím, jestli uh, už dnes. Máte vy sama lepší pocit, než jaký mělo mnoho pěvců po nástupu toho nového uměleckého šéfa opery? Zatím jsou to velice smíšené pocity. Víte alespoň o těch jeho plánech něco víc, než jste věděla? Nebo to stále je tak zamlženo, že nevíte vlastně, kam jde? já zatím mám z toho takový smíšený pocit, i když jako spolu vycházíme velice dobře. Takže zatím jako pořád jsem z toho taková... Je tam taková ta nejistota, protože já jsem zatím z toho nepoznala jako ten směr. Pokládal on sám, připomeňme, že se jedná o pana Hansena, který předtím šéfoval operu v Oslu, že no. to dobře, no. e, tak on sám nemá tu ambici nebo chuť vám prostě říct, kam to divadlo půjde? Nebo to nevím, myslíte? Já jsem to zatím pořádně jako pořád nepochopila, tak nevím. Asi, asi mi to bude trvat déle. <laughs> I říká, když jako, ne, i ale když říkáte jako... to s úsměvem, tak to znamená, že už to neberete tak vážně možná, nebo co milí? Mně prostě jako Národní divadlo je moje taková srdeční záležitost, proto jsem stále členkou. I když mnoho lidí už mi dalo otázku, proč jsem tam celý život třeba nehostovala, ale já jsem tam zažila neskutečně krásné krásné okamžiky. A hlavně já jsem Češka a prostě pro mě největší meta, budou se určitě všichni smát, ale pro mě jako pro Češku je největší meta Národní divadlo. V té, v té mezinárodní. Myslíte, kam se na to hrabe Metropolitní? To je jako. Mně to češství dává strašně moc a myslím si, že asi větší trému větší, jsem vždycky měla v Národním divadle. Jak je to možné? Protože, protože pro mě je to můj domov, Česká republika a jak se říká doma nikdy, člověk není tím prorokem. A můžou jako vám, kdyby jinde byl prorokem. A můžou vám všude ve světě tleskat a, a prostě přijedete domů a najednou vás nepřijmou. Toho jako je... A to by mě to velice znamen... mrzelo a moje prostě meta bylo si zpívat, si zaspívat libuši zaspívat si Miladu. To se mi všechno splnilo. A kam patří libuše do národního divadla, takže jako prostě pro mě to jsem si splnila takový jako jako češka, jsem si splnila svůj sen. A pak jsem vlastně Začala jako zpívat, jak se říká v cizině, mezinárodní kariéru. Ale řekněte, máte pocit, že celá ta opera Národního divadla, že se nějakým způsobem po té loňské krizi stabilizuje alespoň, nebo prostě všichni jste si zvykli, že nic nevíte? A... Tak já si myslím, že snad se to, snad se to někdy... Na to někdy bude stabilizované, budeme vědět, co. Ale zatím, jako prostě zatím, to není jednoznačné. Opravdu. Říká Eva Urbanová, která je naším dnešním hostem. Vnímáte kromě své profese, tedy operního zpěvu, ještě výrazně nějaké impulzy zvenku, nějaké věci, které vám třeba na české společnosti, když jste se vyznala teď z té pevné vazby na Národní divadlo, co vám na české společnosti vadí? Já si myslím, že nemusí se mnou lidé souhlasit, ale já si myslím, že se opravdu to češtví vytrácí. Moc mě vadí i třeba takové, takové niance, že Poslouchám televizi, mluví se česky, stále se mluví česky a najednou jsou tam dvě anglická slova, jenom proto, aby jsme byli in, protože se to, protože se to nosí, mě to, mě to hrozně vadí. Neskutečně. Ale m... Já, jako, proč se to, proč se nepoužije český výraz, který je k tomu absolutně Ale adekvátní? Právě jsem chtěla říci, že v některých případech ten český výraz není. To je. Já zatím jsem to slyšela vždy, kdy se ten český výraz dal použít. Ale prostě jako... Když jsem měla stavit div... Národní divadlo, tak vlastně všem Čechům vadilo, že se tady stále mluví německy. Máme spoustu takových německých slov. Když jsem se narodila, tak jsem je začala používat. A vlastně jsem nevěděla, že jsou vlastně z Němčiny. A teď se to stává podle mě zase s angličtinou. Jo? A prostě já jsem... Češka, jak se říká, k poleno. A mě to vadí, protože si myslím, že právě z nás se to vytrácí. Že spoustu Čechů už jsou spíš obyvatele nebo prostě obyvatele Evropské unie. A moc na tu Českou republiku nejsme hrdí. Protože jak jsem byla ve světě, tak tam jako prostě některé národy jsou neskutečně hrdí na to, kdo jsou, odkud jsou. A když pak, když pak se podíváte, co Češi dokázali, tak si pořád říkám, proč to děláme. Proč nemáme v sobě trošku víc hrdosti. A dala jste si odpověď na tuhle otázku? Protože ono to je pohodlnější. Aby jsme jako, tak jako, je to prostě proto pohodlí a, a jak se říká, aby jsme byli ve světě in, tak prostě myslím si, že hlavně mladá generace, to, to už ve většině případech na to moc nezáleží a to je všechno, co vám na české společnosti vadí? Vadí mě, že je velice spotřební. A je čím dál tím víc spotřební. Že lidé jsou strašně sobečtí. Myslíte víc sobečtí, než byli před 30 lety? To si myslím, že jo. Protože to stále, stále právě tím, jak jsme víc a víc spotřební. Tak, jsme, tak prostě pořád myslíme jenom na sebe, jako co jenom on, jako co prostě my, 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 my jako a ta, a vážíme, vážíme, jako dalo by se říct, podle mě, jako neúspěšnost a tak jako, že někdo, někdo, takže prostě se jezdí na dovolenou pětkrát do roka, že máme takové a takové auta, že prostě máme A to je dům, prostě dáně. příznak toho, že ti lidé vydělávají, ne? Spíš než no, ale já jsem se, Ne, ale já jsem se, já jsem se třeba eh, v cizině jsem se setkala s lidmi, kteří to všechno měli a nikdo o tom nemluvil. Ale my o tom mluvíme. My to dáváme na odiv. Je to jenom můj názor. Jasně. Já prostě mám ráda přátelství, mám ráda přímost a ono všechny tyhle ty takové pozemské statky pro ten život, jak se říká, to nejsou všechno. Je pak ještě velice moc důležitých věcí, které jsou důležitější, než, než jenom myslet na tohleto. Řekněte, máte vy, nebo takhle, zajímá vás jako pěvkyni, která projela celý svět? Zajímá vás vůbec třeba domácí politika? Samozřejmě, že se musím jako, aspoň já se v tom moc nevyznám, ale musím samozřejmě jako si to poslechnout vůbec, jako co se jako děje a tak dále. A co si o ní myslíte o české politice dneška? No, vidíte, nevím, protože jako jedna strana říká, jak se nám dobře vede, ale, ale vytrácí se ty lidské, právě ty lidské vztahy. A je to prostě jenom o té úspěšnosti a jenom prostě, jak se říká o takové fuzovkám, takové to sobectví, víte, prostě jenom se za něčím ženeme, ale, ale, jak se říká, všechna sláva polní tráva. A pak najednou přijdete do určitého okamžiku a musíte ten život přehodnotit, a najednou zjistíte, že jste se celý život za něčím hnali, což vlastně nebylo až tak jenom jako podstatné, ale pomocí toho se vám lépe žilo. Tak jako v pohodě. Hmm? Vy jste řekla všechna sláva, polní tráva. Um, připravujete se nějak, byť jste v plné síle. Na ten okamžik, kdy už nebudete tolik zvána na světová pódia, což je přirozené, samozřejmě. A e, najednou zjistíte, že jste byla obrovsky slavná, ale v tuhle chvíli už o vás není takový zájem. Jako no tak s tím se smířit musíte, to prostě to. Se no nedá... dobře, ale někdo to se je... s tím smířuje hůře a někdo lépe. Myslíte, je... že vy lépe? Já já nevím, ale prostě takový koloběh života. Prostě přijdou mladí, přijdou jiné, jak se říká. Teď je veliký trend, že prostě zpívají hodně mladí lidé na tom jevišti. Myslím si, že někdy to není ku prospěchu věci, protože ty role zpívají moc brzo a uškodí si, zkrátí si tím tu kariéru, protože začnou třeba s tou dramatickou partií velice, velice, brzy. Ale režisér nebo prostě intendant chce prostě tam mít 18 leté děvče a je jim to relativně jedno, jestli, jestli, jí zkrátí tu kariéru nebo ne. Vždycky se vás zeptají, jestli byste to chtěla zpívat a vy řeknete buď to ano, anebo ne. Takže je to vždycky jenom nabídka. A cítíte v souvislosti s tímhle nástupem mladých nějaký tlak na už zavedené pěvce, jako stavy? No tak samozřejmě, jako myslím si, že jako, když si stát nejvyšší, tak musím vypadat aspoň jako dobře. Takže tím pádem jako dbám na to, abych, abych prostě. Jsou, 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 tak bych to řekla, jsou prostě inscenace, kde jsou na vás veliké fyzické nároky. Tak musíte. Musíte to zvládnout. To, co zvládnou ti mladí, tak vy musíte také zvládnout. Samozřejmě není mi 20, ale tím pádem jako musím chodit do posilovny, musím o sebe dbát, abych to všechno zvládla a odvádět prostě dobrý výkon. A zatím jste nezaznamenala vůbec žádný úbytek těch nabídek, No tak samozřejmě, jako já jsem, byla, já jsem byla nemocná, takže jsem vlastně myslela, že vůbec přestanu zpívat a musela jsem mít na operaci dutin, takže vlastně jsem opravdu byla rozhodnutá před asi sedmi lety, že prostě přestanu zpívat, protože mi to vůbec nešlo. Takže vlastně dal by se říct, my sekali skoro až v hlavě, aby mi tam udělali nějaký průchod, protože jsem tam měla polipy. Takže vy jste říkala, že jste vám úplně změnil hlas po tom zásahu, je to tak? Ano, a musela jsem se znovu začít, učit, znovu začít učit zpívat. A zpíváte lépe nebo hůř? Teď se mi zpívá lepší, než se mi zpívalo <laughs> předtím, ale raději to zaklepo, abych to nezakřikla. <laughs> je všeobecně známo, že třeba vaše profesní kolegyně Dagmar Pecková tak prošla několika životními krizemi. O kterých se nezdráhala na hlas mluvit, a zažila jste kromě tady toho um, něco, co by vás úplně spochybnilo v tom, co děláte? Co by mě spochybnilo? No ne, vlá, že byste sama měla pochybnosti o tom, jestli jste se dobře rozhodla, když jste se dala na tohle dráhu. Já to já mám úplně na to jinou odpověď. Já si myslím, že musím být tím zpěvem posedla, aby jsem se na tuhle tu šílenou cestu vydala. To je moje otázka. Takže u mě to dalo by se říct v úvozovkách, já tomu říkám, že člověk musí být posedlý tím zpěvem, protože jak jakmile nejste absolutně, tak to nemá smysl. Ale tím pádem nedostanete nikdy v životě to, tu myšlenku, protože já ten zpěv miluji. Jo, takže, takže, u mě je to jednoduchá volba. Já jsem nikdy v životě jako, jako, o tom nepochybovala. Ona, já jsem si zapsala tu její citaci, protože ji pokládám za zajímavou. Tak Marpecková řekla, mám pocit, že jsme všichni pod tak velkým tlakem, že se ani nemůžeme divit, že je čím dál víc zoufalých lidí, kteří to nezvládají. Společnost nám diktuje, co všechno musíme mít, co musíme dokázat, že máme být šťastnější, úspěšnější. Vy na mě působíte jako žena, která tyhle tlaky k sobě vůbec nepouští. Tady. Já se snažím je nepustit k sobě. Je to těžké? Já mám úplně jinou filozofii. Jsem si. Ne, to já neřeknu, to je moje filozofie. Víte co, já jsem velice věřící člověk a já prostě mám na to úplně jiný názor. Ano, Dáša má ve všem pravdu, ale nesmím tomuhle podlehnout, tomuhle tlaku. To jsem tomu podlehla na chviličku a velice rychle, velice rychle jsem dala, jak se říká, zpátečku, protože by mě to zničilo. A já chci jako člověk taky zažít nějaký hezký život a ne být jenom štvanec a jezdit z jednoho, z jednoho divadla do druhého a prostě být absolutně, absolutně vystresovaná, protože ty nároky jsou obrovské. No ale proč o té své filozofii nechcete nic říct? Já jsem vám přece odpověděla. Já jsem vysoce věřící člověk. A v tom to je všechno, myslíte? V tom to je. Říká Eva Urbanová, která je dnešním hostem osobnosti plus v momentu, když vystupujete, tak jste absolutně zakousla do té role a nevnímáte vůbec nic, co se děje kolem, nebo jak to máte? Já si tu roli prožiju. A nezatahuji do ní žádnou, žádnou vlastnost ze své osobnosti. Tomu bych rozuměla, ale jestli zvládnete, když tu roli zpíváte, tak být do ní ponořená třeba tak, že potom skončíte, tleská se ovace a vám teprve v tu chvíli třeba najednou dojde, kde vlastně jste, protože to ne. jste na to zapomněla. To, to se to vám ne. nikdy nestalo, protože na začátku mé kariéry jsem dostala velice dobrou radu od takové zkušené ostřílené pěvkyně. Protože když jsem zpívala první generální zkoušku na Dalibora Miladu, tak já jsem jí odzkoušela tu Miladu a já jsem přišla domů, já jsem zvracela, měla horečku, já měla zimnici, mě bylo hrozně. A ta paní mi řekla, nikdy nesmí ty emoce prostě přesáhnout určitou, určitou míru. A ona to nazvala tak, musíš mít vždycky v té hlavě takového toho, svého policajta, i když všichni v hledišti budou říkat, no ona je úplně mimo, tak ty musíš vždycky mít toho řídícího policistu, který ti řídí trošku ten mozek, aby si se do toho nedostala, protože to Číž. tě zničí. Jasně. A měla pravdu. No, ale dá to práci, nebo dalo to tenkrát práci, než jste. Té... Dá, dá se to vytrénovat, aby ten racionální mozek, musíte se, musíte se, jako když se vám to stává, tak se musíte dokázat vrátit maličko zpátky, aby jako jste nad sebou vládla. Aby prostě to se ne, nesmí stát, jako že by člověk, jako pěvec, prostě. Byl do toho tak ponořen, že vlastně vůbec neví, co, co dělá. Potřebovala jste během svého dosavadního profesionálního života někdy konzultaci psychologů, ne. aby vám s tím pomohli? To všechno jste si řídila sama? O toho mám toho Boha. Jasně. Meditace. Ano. Ty používáte? Ano, já si, jestli to jsou meditace, no prostě velice ráda o tom, jako dalo by se říct, rozmlouvám. Jo, probírám to a už mnohokrát jsem přehodnotila celý svůj život, vlastně by se dalo říct, a změnila jsem ty priority. Takže jako je to, je to, prostě krásný pocit, že já tuhle tu sílu, kterou věřím, mám a ona mi opravdu zatím vždycky pomohla. Eva Urbanová, jedna z nejslavnějších českých operních pěvkyň byla mým dnešním hostem. Já vám za to moc děkuju a přeju hodně úspěchu ještě. Děkuju. Děkuji, mějte se hezky. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbora Tachecí.